Každý se určitě setkáme s tím, že budeme chtít kola přepravit a vyndat přední a zadní kolo z rámu a nyní si ukážeme, jak na to. U předního kola nejdřív odpojíme přední brzdu, takže levou rukou sevřeme čelisti brzdy a vodítko vyhákneme. Tímto se nám povolí celá brzda. Když máme brzdu povolenou, nyní povolíme rychloupínák o 180 stupňů směrem ven. Matici rychloupínáku lehce povolíme, protože vidlice je vybavená bezpečnostními zoubky proti samovolnému vypadnutí kola. Postup u zadního kola je skoro stejný, akorát s tím rozdílem, že si musíme přehodit na nejmenší pastorek. Nyní vyhákneme zadní brzdu stejně jako přední. Opět povolíme rychloupínák. Pravou rukou napneme přehazovačku, aby nám šlo kolo lépe vyndat. A nyní máme kolo připraveno k naložení do kufru auta a následný převoz. Při montáži kol do rámu postupujeme následovně. Zadní kolo nasadíme do rámu, pravou rukou si lehce napneme přehazovačku, řetěz nasadíme na nejmenší kolečko a zasuneme do rámu. Levou rukou dotáhneme rychloupínák a zacvakneme zadní brzdu. Přední kolo uděláme následovně. Vsadíme kolo do vidlice, matku rychloupínáku lehce dotáhneme a pravou rukou dotáhneme rychloupínák. Zahákneme si přední brzdu a nyní máme kolo připraveno na další výšťku.